Já zdravím opět všechny, natáčím další video na svého paralelného blogu, který bude umístěn na YouTube. Tady to, co právě vidíte, je Pacific. Pacific, jsem v San Francisco právě u oceánu. A podívejte se, tamhle zrovna letím dále letadlo ze San Francisco letiště a stoupá nad Pacifikem a já tady stojím přímo u toho. Z letadla jsem o tom snil, že se podívám a teď opravdu stojím u pláže, u Pacifiku a je to úžasný pohled. Přede mnou nic a jenom moře. Velké vlny, vidím tady několik surfařů, kteří v neoprenech, pač voda je pěkně studená, vlastně surfují po těch vlnách. Je to opravdu zajímavé a mnoho lidí, včetně mě, se prochází po pláži a musím říct, že je to opravdu docela zajímavé. Jinak po Česínské trošku chladněji, 15 stupňů, ale to ničemu nevadí, tak je to krásné. Teď jsem tady viděl zrovna běžce pro volný čas, takzvaného joggera. Provozující jogging, takzvaný běh pro volný čas, tady běžel po pláži. A teď přímo přede mnou zrovna otužilec jde do té ledové vody. No, voda bude pěkně studená, pač San Francisco není v žádném případě v tropech, ale ta pláž může mít několik kilometrů a je to opravdu nádherný pohled. No nic, já se budu loučit, see you later, John.